Máme tady úterý a druhý den týdenního programu s Udrž ksicht. Dnešní rozcvička nebude tak zábavná, ale o to máte větší možnost ji provést opravdu precizně a s maximálním nasazením. Hlavně ten první cvik, protože to je moje oblíbené vyplazování. Jdeme na to! Nebojte se toho, pořádně na ten svět vyplázněte jazyk, můžete i doširoka otevřít oči, ale nemusíte. Jde hlavně o to pořádně otevřít pusu, tlačit tváře směrem vzhůru a jazyk se snažit dostat až na pupík. Až na úplné výjimky, celý týden všechny cviky opakujeme 5x a výdrž je 5 až 8 vteřin. A rychlé mrkání, abychom protáhli i oči. Tenhle motýlek je nesmírně fajn, ale nezapomeňte, že přitom nesmíte krčit čelo. Dvacet. Si tak jako já v duchu počítám. Myslím si, že jsme to udělali víckrát. Začneme spodní partií. Budeme otvírat s protitlakem. Můžete použít pěst, kterou si dáte pod bradu, a nebo otevřenou dlaň a pesty. Pohodlnější je ta pěst každopádně a spojíme dva pohyby. Budeme otvírat pusu a tlačit do té pěsti a zároveň předsouvat bradu. Je to komplexní cvik, který pomáhá proti podbradku, krásně vypíná krk, zvedá nám tváře a navíc se dá cvičit snad úplně kdekoliv. Vypadá to nenápadně, ale účinek je maximální. Každopádně nutno dodat, že to vypadá taky velmi sexy. Tohle je učiněné savo proti podbradku a zároveň proti basetím smutným tvářím. A to je i další cvik. On to není tak úplně cvik. Proštipkáme si tu spodní sanici. Pořádně, vůbec se toho nebojte. Ať to hezky prokrvíme. Právě po tom cvičení, aby se to všechno spojilo. Můžete i trošičku výš až do tváří. A teď si uděláme takové háčky z prstů a tady touhle částí mezi tím hlavním a tím prostředním kloubem takhle si tam zasadíme bradu a tahem to rozmasírujeme směrem k uším. Nesnažte se to táhnout takhle, jo, protože vlastně ta linka je vzhůru a tam my se právě snažíme dostat zpátky všechno to, co se nám tam rozteklo, upadlo, povolilo, nebo k tomu pomaličku, ale jistě spěje. Jo, takže ty prostředníčky vlastně jsou zasazené takhle úplně jako by, kdybyste si chtěli náhodou ublížit. A ne, ukazováčky tak, a prostředníčky ty jsou nahoře a pořádně takhle to protáhneme a budeme pokračovat v odstraňování nosoretní rýhy. Masáž jazykem. Tahle self-masáž pomáhá odstranit nosoretní rýhy. Dělejte malé kroužky směrem od nosu až dolů ke spodním zubům a to na každé straně 5x. No, můžete samozřejmě i víckrát, pokud to dáte. Tenhle vykutálený cvik je taky geniální na povadlý krk. Tuhle oblast ještě trošičku zatížíme. Přitahování koutků. Prostě se sami na sebe pořádně a od srdce zaksichtěte. Jojo, ksichtit, to jsem se vždycky uměla. Při tomhle cviku se snažte maximálně zapojit koutek, se kterým aktuálně cvičíte.
přitlačit, stáhnout, zabírá to nejenom na tváře, ale opět na krk. Vlastně veškeré cviky, které cvičíme na pusu a na tváře, tak mají větší nebo menší účinek i na podbradek a na povadlý krk. Můžeme uvolnit trakturkem, jakožto vlastně po kterémkoliv cviku s pusou. A jdeme na vyděšenou opičku. Položíme si dlaně ze strany tváří, vytáhneme dozadu, to nám udělá takový lehce vyděšený výraz a budeme doširoka otvírat oči, ještě trošičku víc, než máme teď, a zároveň foukat. Vyděšená opička je komplexní skvělé cvičení, díky kterému zapojíte celý obličej. Nemusíte foukat, foukání stačí pouze simulovat, aby se vám náhodou nezatočila hlava. Ale když simulovat, tak pořádně. Promrkáme, aby jsme si uvolnili oči a jdeme na úsměv s protitlakem. Během úsměvu s protitlakem se ani tak nesnažte prsty stáhnout tváře dolů, ale prostě se hodně výrazně usmívat a prsty pouze tlačit přímo proti lícním kostem. Efekt se dostaví sám. Tak já zas utíkám povídat někam jinam. Zůstane tady s vámi moje ksichtící se já. Teď naopak, ty tváře stáhneme dolů, uděláme si takovou sobičku, nebo já tomu říkám dalekohled. Snažíme se to nacpat ty prsty úplně do očních důlků, vytáhnout vlastně tu oblast okolo očí a mrkáme, respektive dlouze zavíráme. Tiskneme víčka k sobě s výdrží a povolíme. Nešťuřte se u toho, já to vidím, všechno vidím. Snažte se opravdu jenom přivírat ta víčka a tisknout je k sobě. Mějte pocit, jako byste mezi řasami drželi list papíru třeba. Tak a ještě jednou. Uvolníme, můžete takhle jemně to oční okolí rozmasírovat, ale opravdu jemňouce. Žádný tahání a tady tyhle ty věci, jo, jenom tak jako, kdybyste tam přejížděli takovým válečkem. Poťupkat, poválet a na závěr kožní řasa. Chytneme oblast mezi obočím, vytáhneme a držíme asi 10 vteřin a proštipkáme. Zase držíme. Nebojte se opravdu štípnout tu kůži mezi prsty a proštipkáme. Teďka můžete zlehka, ale držet opravdu, opravdu tiskněte. Je lepší se při té kožní řase dívat takhle dolů, abyste neměli tendenci se u toho moc mračit. No a to je úplně všechno. Mně se právě vrátilo dítě z venkovní procházky, takže já si jdu užít krásný zbytek dne a vy si užijte taky. Nejenom krásný zbytek dne, ale celý den a budu se těšit na další cvičení s Udrž ksicht už zítra.